Geometrie strana 11 cvičení 1 přečteme si zadání. Úsečky změřte a zapište, které úsečky jsou shodné. Jdeme na to. Na měření potřebuji pravítko. Pravítko pěkně přiskočilo k úsečce AB a já si tady bokem napíši, že délka úsečky AB rovná se 2 cm jdeme měřit dál, trošku to nakloníme, délka úsečky CD, takže délka úsečky CD rovná se 1 cm a teď to musím teda naklonit pořádně, takže si to pravítko trošku zmenším, to vy nemůžete, ale já jo. Tak a teďka vidím, že délka úsečky EF rovná se 1 cm. Délka úsečky EF rovná se 1 cm. Zapište, které úsečky jsou shodné. Kdy jsou úsečky shodné? Když mají stejnou délku. Takže úsečka CD a úsečka EF měří 1 cm, takže já mohu zapsat úsečka CD je shodná s úsečkou EF. F. Fajn, jdeme na další cvičení. Tak, mám tady měřit. Co budu měřit? Hele, přiskočilo to k úsečce MN. O, ne k MN, MO. Pardon. M, O. Délka úsečky MO rovná se 3 cm. Ale já jsem řekl mn, čili to tady můžu změřit také. mn, délka úsečky m. n rovná se 1 cm. Tak a teďka, no, 2 cm, délka úsečky no, rovná se 2 cm a teď ještě úsečku KL změřím. Délka úsečky KL rovná se 2 cm. Tak, které úsečky jsou shodné? Tak, které mají stejnou délku? Délka úsečky NO 2 cm, délka úsečky KL také 2 cm. Takže NO, úsečka NO je shodná s úsečkou KL. Jdeme na další. Tak, já mám jednu možnost, že to všechno přeměřím, ale také já mohu odhadnout, které úsečky vypadají, že jsou shodné, že mají stejnou délku. Tak, tahle je dlouhá, tu ani měřit nebudu. To je jiná, takhle dlouhá tady není. Takže ne. Ale, když se podívám na úsečky PR, RS, ty vypadají, že jsou stejně dlouhé. PR 1 cm, RS také 1 cm, tak není o čem vůbec dumat Délka úsečky, nebo úsečka PR je shodná, protože její délka 1 cm s úsečkou RS, protože její délka je také 1 cm. No a máme tady poslední, zase to takhle odhadneme. XZ. To je další. Ale úsečka GI vypadá, že by mohla být shodná s úsečkou YZ. Jdeme na to. Úsečka GI 2 cm a úsečka YZ no, také 2 cm. Bezvadný odhad. Takže úsečka GI je shodná s úsečkou YZ. Z, protože obě dvě měří 2 cm, což je stejná délka. Fajn, tohle byla docela zábava.